Dobrý den, vítejte u dalšího dílu podcastu s názvem AkuCast, který vzniká pod hlavičkou Asociace pro akumulaci energie Akubat a je natáčen v nahrávacím studiu jedno z našich členů České spořitelny, které tímto moc děkujeme. Já jsem Jan Fousek, jsem ředitelem této asociace a dnešním dílem vás jako mnoha dalšími provedu z pozice moderátora. Hostem dnešního dílu je člověk, který sice není přímo spojen s akumulací a řekněme moderní energetikou, ale pro českou energetiku je víc než důležitý. Jím energetický ataše, aktuálně také předseda pracovní skupiny Rady pro energetiku, na to se taky zeptám. Na stálém zastoupení České republiky při Evropské unii je to Petr Binhak. Petře, vítej a děkuji, že jsi přijal pozvání. A Honzo, děkuji za pozvání. My jsme moc rádi, že jsi tu s námi. My si dneska spolu budeme povídat o prioritách českého předsednictví v energetice, protože to je tvoje parketa energetika v rámci stáleho zastoupení. Budeme si povídat o tom, jakou roli sehrála Česká republika při řešení nastalé energetické krize, hlavně týkající se plynu samozřejmě, o evropské legislativě, o dokumentech, které se chystají a v neposlední řadě, když je to AkuCast a nebudem probírat do detailů baterky a akumulaci jako takovou, tak alespoň o vodíku, který je z pohledu Akubatu důležitý. České předsednictví v době, kdy bude vycházet tento podcast, probíhá zhruba 2 měsíce, nebo to nějaký druhý začátek 3. měsíce. České předsednictví v Radě Evropské unie, to má nějaké své priority v energetice. Do toho ale Česko i Evropa, jak víme, slýcháme to každý den v médiích, řeší bezprecedentní energetickou krizi, objevují se nová témata. A proto dotaz pro tebe na úvod, prosím tě, co to znamená navíc pro takového energy ataše, jako si ty energetického diplomata z pohledu náplně práce, co všechno vlastně od počátku předsednictví musíte řešit? Tak děkuji za takovou otázku na tělo hned na začátek. Já bych to možná uvedl tím, že popíšu velice stručně, jak vypadá běžná práce energetického ataše a potom v čem je ten rozdíl v okamžiku, kdy se člověk stane během toho předsednictví, se přerodí do té pozice toho předsedy pracovní skupiny. Zase, když jste energetický ataše, tak reprezentujete tu svoji zemi, prezentujete ty politické priority, národní pozice ostatním členským státům, bavíte se o nich s Evropskou komisí, s zástupci Evropského parlamentu a pořád tak nějak, jako když to řeknu, bojujete za sebe, za tu svoji vlajku. V okamžiku, kdy se stáváte předsedou pracovní skupiny, tak vy jste najednou v té pozici, že vytváříte tu agendu, stýrujete tu agendu tím směrem, který vy potřebujete, protože konec konců jako předseda, jako předsednictví, vaším úkolem není vaše národní pozice primárně, ale je to ten evropský kompromis. To znamená, vy jste reaktivní pozice toho energetického ataše, kdy reagujete, děláte různé koalice, vymezujete se proti jinému členskému státu, proti Evropské komisi a podobně, tak jste najednou v té ústřední roli toho mediátora a toho, kdo vytváří tu agendu a kdo musí srovnat, když to řeknu dohromady, do nějakého kompromisu všech těch 26 členských států. Potom v okamžiku, kdy dojde na meziinstitucionální vyjednávání s Evropským parlamentem, s Evropskou komisí v takzvaném politickém trialogu, tak potom vy jste ten reprezentant vlastně té rady, těch 27, samozřejmě včetně České republiky, těch 27 členských států a musíte se opět domluvit na nějakém kompromisu s těmi dalšími zbývajícími institucemi. Takže ta role, co to znamená navíc, je poměrně zásadní penzum práce, nejenom, když to řeknu, jakoby po tom obsahu, ale především po tom procesu, kdy vy jste vlastně ten, jako ten předsedající té pracovní skupiny, kde rozhoduje o tom procesu, o tom, jakým způsobem bude daný file třeba projednáván, o tom, jak by měl vypadat ten kompromis, a vy jste ten, kdo potom ten kompromis v uvozovkách prodává, prezentuje těm ostatním členským státům a musíte získat na svou stranu pro ten kompromis, nebo kdo to prodává v uvozovkách tomu Evropskému parlamentu a komise, abyste došli k nějakému finálnímu kompromisu mezi institucemi, což je nakonec ten kompromis, který vstoupí v platnost. Podle mě musí být strašně náročný přepínat práci mezi tím, jak si říkal, kdy bojuješ za svou zemi a kdy naopak by si neměl bojovat jako představitel správného předsednictví za svoji zemi a to asi takhle přepneš několikrát za den, chápu? Ono v okamžiku, kdy jste v tom předsednickém módu, tak opravdu jako už moc dalších kapacit nezbývá. Samozřejmě pořád reprezentujete tu svoji zemi, ale ta země se dostává do té pozice toho předsednictví. Takže když to řeknu velice jednoduše, váš úkol je evropský kompromis a kompromis mezi těmi členskými státy a nikoli prosazování a priori té vaší národní pozice. Teda se samozřejmě musí vejít do toho kompromisu. Samozřejmě. No jasně. A zatím jde i úspěch vašeho předsednictví. Z mého pohledu se neúplně mluví o tom, jak významných úspěchů dosahuje nejen evropské předsednictví, ale jsme energetický podcast, takže teď budu mluvit hlavně jako za energetiku, i když to nebudu po každé specifikovat. Vy jste dosáhli několika úspěchů, toho nejvýznamnějšího, který zaznamenala i česká média, byla dohoda o celou
čelo unijní solidaritě v rámci dodávek plynu do Evropy. My jsme se spolu o tom bavili, pochvala zaznívala hodně z bruselských médií, i včetně vlivného serveru Politico, ze zahraničních médií. U nás já jsem to zaznamenal v nějakých, řekněme, úžeji profilovaných, spíše ekonomicky profilovaných denících médiích. Je podle tebe význam českého předsednictví, a teď hodnotíme převážně energetiku v tuzemských médiích, docení, nebo sleduješ spíš ta bruselská, než se dostaneme na to, co vlastně jako předsednický tým děláte? Já se musím přiznat, že já sleduju spíš ta bruselská, přece jsem člověk se pohybuje v té bruselské bublině a ta jeho práce se odehrává v Bruselu, takže samozřejmě to je ten primární zdroj informací při sledování toho narativu té diskuze o těch energetických tématech, ale samozřejmě člověk sleduje i tu diskuzi domácí, bez toho to asi nejde. Z mého pohledu to povědomí o českém předsednictví v České republice je dobré v obecné rovině samozřejmě. Pokud potom se podíváme na jednotlivé ty sektorové agendy a jak jsou sledovány ty sektorové agendy, tak samozřejmě energetika je dneska horké téma, zmínil si to na začátku, máme tady Ukrajinu, máme tady energetickou krizi, vysoké ceny energií a tak dále, takže samozřejmě je to sektor, kterému je dneska věnována, když to řeknu, nadprůměrná pozornost. Mnohem větší, než by byla třeba před rokem. Přesně tak, shodou okolností tady si dovolím malou odbočku, předsednictví v roce 2009 mělo velice podobnou v uvozovkách výhodu z hlediska toho mediálního diskurzu, a to sice v případě přerušení dodávek z Ruska přes Ukrajinu. Takže opět ta energetika byla velice high profile téma. Z toho pohledu si myslím, že ta energetika je pokrývána dobře. To, do jaké míry detailu je potom pokrývána, tak to samozřejmě limitováno tím, jak rychle třeba probíhá to vyjednávání v Bruselu. V případě tohohle konkrétního nařízení, které si zmínil, tak to bylo 6 dní. Z toho v Bruselu 3 byly pracovní, ještě do toho přišel jeden státní svátek. A potom samozřejmě nejednalo se o velice detailní návrh, bylo tam celkem 9 článků. Nicméně ten politický profil byl velice významný. Tomu odpovídal samozřejmě to pokrytí. V okamžiku, kdy se vyjednává téma, kdy ve spolurozhodování třeba ten file běží od začátku představení tou komisí do nějakého meziinstitucionálního kompromisu 2 roky, tak potom samozřejmě to pokrytí tomu odpovídá. Přece to téma není třeba tak v vozovkách sexy, není to tak politicky high profile a hodnotí se většinou ten výsledek, většinou ten výkop té komise, ten návrh a potom třeba úplně ten výsledek. A mezi tím třeba ty 2 roky, ty jednotlivé stupně, vlastně kam se to vyjednávání posouvá, třeba takovou mediální pozornost a mediální pokrytí nemá samozřejmě zcela logicky. Takže tohle to bych řekl takový jako velký rozdíl, který já očekávám přímě řečeno té druhé části toho předsednictví v případě těch legislativních návrhů, které probíhají standardním spolurozhodovacím procesem, kdy ta práce je neméně důležitá, neméně detailní, odborná, prolíná se, když to řeknu, jako všemi úrovněmi státní správy, ale celkově energetického sektoru, ale potom samozřejmě to mediální pokrytí nemusí být takové, protože třeba ten návrh je podstatně techničtější, nemá tak vysoký mediální profil jako toto konkrétní nařízení, které opravdu prosvištělo během toho týdne těmi médii několikrát. Ale to se bavíme o nějakých konkrétních technických věcech těch nařízení, to vlastně na co jsem se ptal já je, že podle mě bruselská média tíhnou k tomu o mnoha těch tématech reportovat detailněji a s větší ochotou než ta česká. A teď znovu, ty si sám řekl, já žiju v jakési bruselské bublině, tak já to beru tak, že my žijeme v nějaké socioekonomické bublině, je okolo nás, řekněme, jako prostě spousta lidí, kteří tím opravdu žijí, ale vyjedeš někam mimo tu svoji socioekonomickou bublinu a slyšíš hlášky typu doufám, že z toho vytřískáme pro Českou republiku co nejvíc. Ve finále zjistí, že takových lidí jako mnoho desítek procent a ukázali to nějaké poslední průzkumy, že by byli Češi rádi, kdyby předsednictví bylo využito i právě pro nějakou osvětu, že možná takhle jako z toho pohledu je to škoda, ale to samozřejmě není věc na stálé zastoupení, jo? To je jenom kam mířila ten můj dotaz. Takže aby jsme tuto otázku uzavřeli, čeho přesně teda ten předsednický tým, jehož ty seš jako energetický ataše součástí, vlastně docílil ohledně té plynové solidarity. V zásadě ten návrh, když to vezmu úplně od začátku, je výsledkem nějakého propočtu Evropské komise, která spočítala v návaznosti na geopolitické události, které se kolem nás dějí, konflikt na Ukrajině, snižování objemu dodávek přes Nord Stream 1 z Ruské federace do Evropské unie, ukončení provozu východozápadním směrem na Jamalu a podobně. Jak moc by se Evropská unie měla připravit vlastně na nastávající topnou sezónu v případě, že ty dodávky vypadnou úplně. Evropská komise vzala do úvahy samozřejmě při tom výpočtu nějaké povětrnostní podmínky, povětrnostní vlivy, počítala to na opravdu nadprůměrně chladnou zimu, řekněme, a spočítala, že od toho srpna 2022 do konce března 2023 bychom měli ušetřit zhruba 45 miliard kubických metrů zemního plynu a v tom případě
případě, že to ušetříme, bychom měli zvládnout jako Evropská unie to topné období vlastně bez nějakých zásadních negativních výkyvů, na což samozřejmě navazuje i nějaký výkyv na ceny plynu na burze, na cenu plynu je navázána cena elektřiny a tak dále. Takže tím cílem je vlastně ušetřit těch 45 miliard metrů krychlových. K tomu navrhla Evropská komise sérii mechanismů a opatření, jakým toho dosáhnout. Co je důležité říct, je, že to nařízení neukládá, když to řeknu, povinnost té úspory. Ta povinnost té úspory by byla schválena členskými státy kvalifikovanou většinou v případě, že by Evropská komise vyhodnotila situaci, řekla ano, jsme v situaci, kdy některé členské státy nemají dostatek dodávek, je potřeba šetřit, dala by návrh radě k tomu hlasovat vlastně o spuštění povinnosti v tomto mechanismu a v tom případě, kdyby členské státy kvalifikovanou většinou rozhodly, tak by mechanismus té úspory se stal závazným. V tuto chvíli, přestože už jsme srpnu, tak ten mechanismus není závazný, nicméně samozřejmě ty členské státy jsou motivovány k těm úsporám spotřeby zemního plynu i bez tohoto nařízení. Evropská komise kalkuluje samozřejmě s tím, že úsporám zemního plynu meziročně dochází už jenom na základě tržních mechanismů, to znamená vysoká cena. A vidíme to konec konců i v České republice, vidíme to většině členských států. V zásadě to, co ta nařízení navrhuje, je snížení spotřeby ve srovnání s pětiletým průměrem posledních pěti let od roku 2017 do roku 2022. Opět bavíme se o tom období od srpna do konce března následujícího roku. A v tomto porovnání, když to řeknu současnou spotřebu s tímto pětiletým průměrem, většina členských států vykazuje úspory už nyní. Ty státy, které neukazují třeba tu úsporu, tak to jsou třeba státy, kde v průběhu covidu došlo k vypadnutí například turistického ruchu, který je významný pro tvorbu HDP. A potom samozřejmě v okamžiku, kdy letošní rok je v zásadě pro turistický ruch bez omezení, tak vidíme nárůst spotřeby zemního plynu celkem výrazný. Pro tyhle ty státy samozřejmě to bude podstatně náročnější to snížení, jinak to snížení těch 45 miliard metrů krychlových odpovídá zhruba 15%. To znamená, vlastně každý členský stát by měl uspořit 15%, ale některé členské státy třeba už dnes uspořili 5%. Ano. Takže i v případě, že dojde ke spuštění toho povinného mechanismu, tak ta jejich úspora nebude 15, ale bude 10 minimálně. A to je těch 15%, o kterých se bavíme i v českých médiích, ze kterých se teď vychází při tom, aby se počítalo, na jak málo se budou vytápět místnosti. Ano, v zásadě ano. Ale opět to, co je důležité říci, že ta úspora vlastně, ta motivace není jenom tím nařízením. Zase i bez toho nařízení tady členský stát je motivován domácnosti, společnosti, firmy, sektor šetřit díky těm tržním vlivům, to znamená té vysoké ceně. V okamžiku, kdy vyrábíte elektrickou energii, máte nějaký marginal pricing mechanismus, tak samozřejmě ten vstup toho zemního plynu je ten, který určuje tu cenu té elektřiny. Takže samozřejmě i při výrobě elektřiny, pokud jste schopni zapojovat menší množství, že to řeknu, produkce závislé na zemním plynu, tak tím můžete snížit tu cenu i té elektřiny, protože samozřejmě se zapojují ty nejlevnější zdroje vždy. Takže i ty elektrárny paroplynové CCGT třeba, tak se můžou zapojovat prvně ty, které jsou levnější, než v případě, že je vysoká spotřeba elektřiny a je potřeba zapojovat více a více těch elektráren, což samozřejmě zvyšuje i tu cenu té elektřiny. A zároveň přestaneme možná i tolik přetápět, jako přetápíme na některých místech. Samozřejmě. Díky moc za to vysvětlení. Toto jste řešili, řekneme, nad rámec vašich standardních priorit. Jaké ještě potom jsou další priority? A můžeme tím postupně přijít potom k otázce ohledně témat dalších, která řeší celá Evropská unie. Jak se to provazuje s prioritama českého předsednictví? Já bych to možná vzal, když to řeknu, od těch největších témat směrem dolů k těm technickým a tematickým specifickým pro energetiku. Tady je potřeba ještě říct, že samozřejmě ta definice těch témat státní správou politicky byl kontinuální proces, který nezačal prostě dva měsíce před předsednictvím, ale je to proces, kdy ty témata se profilovala, řekněme měsíce, možná i rok, a byla v nějaké fázi, která 24. února letošního roku samozřejmě dostala zásadní úder a docházelo k tomu, že ty priority se nějakým způsobem musely redefinovat v reakci na to, jaké jsou aktuální témata a co budou ta nosná témata během toho předsednictví. A s tímhle souvisí vlastně i to, co ty jsi se ptal před chvílí, to znamená třeba to nařízení a jakým způsobem takovéhle ad hoc návrhy, vlastně, které reagují na aktuální situaci, zasáhnou do programu toho předsednictví. Takže v obecné rovině máme nějakých 5, dejme tomu, nosných velkých priorit pro předsednictví. Kromě Ukrajiny je to obrana, strategická autonomie, rule of law a pak samozřejmě ta energetika, energetická bezpečnost. Vedle toho máme, bych řekl, to jsou takové ty politické high-level priority. A vedle toho máme samozřejmě priority, které jsou dané nějakým legislativním procesem, to znáte, to spolurozhodování. A tady si musíme říct, že české předsednictví opět je to předsednictví, které, když to řeknu, je zatížené dokonce třemi legislativními, když to řeknu, vlnami.
nejenom třeba legislativní návrhy, ale opravdu jako balíčky, které přišly během v zásadě posledních 12 měsíců, které jsou v různé fázi rozjednání a které je potřeba jako předsednictví, aby jsme s tím něco udělali. Takže na prvním místě samozřejmě Fit for 55, návrh z minulého července, který se týká v oblasti energetiky směrnice o podpoře obnovitelných zdrojů. Mm-hmm. A v zásadě se jedná o definici cílů pro obnovitelné zdroje pro rok 2030. Energetická účinnost, obdobný proces pro snižování spotřeby energií, také je to redefinice opět cíle 2030. Tohle jsou legislativní návrhy, které spadají do Green Dealu, ano. Program nové Evropské komise Ursula von der Leyen. To jsou zásadně návrhy, které mají dojednaný kompromis v radě a to jsou návrhy, které české předsednictví by mělo posunout v případě té interinstitucionální dohody s Evropským parlamentem a s Evropskou komisí. Takže tohle je to, co nás čeká vlastně od pracovní úrovně přes úroveň Koreperu až po úroveň rady dohodnout vlastně s ostatními institucemi. Dále zde máme balíček legislativních návrhů k takzvanému plynárenskému dekarbonizačnímu balíčku z prosince minulého roku, kde samozřejmě francouzské předsednictví, které mělo první pololetí tohoto roku předsednictví, mělo určitou míru ambice posunout tu práci také kupředu směrem ke kompromisu v radě. Nicméně tady nám do toho vstupuje ta situace na Ukrajině. A tomu, že to francouzské předsednictví samozřejmě taky muselo reagovat nad rámec nějakých svých politických a legislativních priorit na ten aktuální vývoj. To znamená to, kde třeba francouzské předsednictví muselo odpracovat práci, kterou si neplánovalo. A byl návrh k povinným zásobám zemního plynu, který se podařilo francouzskému předsednictví dojednat ve velice krátkém horizontu. Myslím, že to trvalo zhruba 6 týdnů. Mm-hmm. A to je něco, co samozřejmě zpomalí tu práci na těch, když to řeknu, standardních návrzích. To znamená, my jsme převzali ten plynárenský balíček, především nařízení a směrnice o trhu s plynem ve stavu, kdy jsme měli prezentovaný nějaký impact assessment, analýzu dopadů. To nám představila Evropská komise, proběhla k tomu jedno kolo diskuze členských států. Nicméně samotný obsah, to znamená ty články a tyto dva návrhy zahrnují zhruba 180-190 článků, tak tam byl v podstatě netknutý. Takže výhoda je, že my jsme mohli začít tu technickou diskuzi vlastně, když to řeknu od začátku. Nebyli jsme zatíženi, když to řeknu diskuzi, která by proběhla za francouzského předsednictví. Takže to byla určitá výhoda. Na druhou stranu samozřejmě stihnout to za půl roku a musíme si přiznat, že druhá polovina roku je vždycky to kratší předsednictví. Protože srpen není úplně měsíc, kdyby v Bruselu se pracovalo 24/7. Ani na těch národních úrovních, co si budeme povídat. Přesně tak, někdy musíme mít prázdniny. Takže to je samozřejmě velká výzva. K tomuhle tomu balíčku samozřejmě ještě tam byl návrh nařízení o snižování emisí metanu. To je návrh, u kterého francouzské předsednictví přece jenom tu diskuzi posunulo dál, takže tam nám předpřipravilo tu půdu pro nějaký kompromis v radě. Obdobně to probíhalo v návrhu úspor energií v budovách EPBD, kde rovněž za francouzského předsednictví už proběhly nějaké diskuze, takže tam jsme nezačínali úplně od nuly s tou diskuzí. A nicméně tohle jsou čtyři návrhy v zásadě, které jsou aktuálně nejvíce projednávány na té technické úrovni. A z tohohle pohledu o nich zahovořit jako nějakých legislativních prioritách našeho předsednictví s tím, že bychom rádi posunuli tu diskuzi v co největší možné míře, možná až do té míry, že bychom dosáhli kompromisu v radě. A pak zde samozřejmě máme návrh, který Evropská komise představila také v reakci na události na Ukrajině. Dostáváme se k Repower EU a toto je velice významná priorita i pro české předsednictví s ohledem právě na energetickou bezpečnost a to zní možná bombasticky a v vozovkách derusifikaci evropské energetického sektoru, to znamená snižování závislosti Evropské unie na dodávkách fosilních paliv z Ruské federace. V tomto kontextu můžeme i ono nařízení o solidaritě, o snižování spotřeby zemního plynu zařadit pod tuhle tu hlavičku, ale samozřejmě je tam i legislativní návrh, který počítá s tím, že by se zrychlilo povolování pro obnovitelné zdroje, což by samozřejmě mělo uspíšit, než to řeknu, energetickou tranzici směrem od těch fosilních zdrojů a podpoře rozvoje zdrojů obnovitelných. To je taky návrh, který se bude věnovat české předsednictví, takže je vidno, že těch standardních, když to řeknu, práce na legislativních procesech, na legislativních návrzích, které jsou ve spolurozhodovacím procesu a proceduře, je poměrně rozsáhlý. Málo které předsednictví má takto náročný program. A k tomu samozřejmě musíme ještě připočíst právě ony ad hoc návrhy, které reagují na tu aktuální situaci. Jak jsem řekl, francouzské předsednictví mělo návrh k povinným zásobám zemního plynu. My jsme měli ono nařízení rady k snižování spotřeby zemního plynu k solidaritě. My jsme na to měli těch 6 dní, protože přece jenom to zveřejnění ze strany komise bylo opravdu na samém konci července a opravdu nikdo nechtěl zůstat v Bruselu na vyjednávání v srpnu. Takže možná bylo dobré, že jsme tam měli nějaký ten deadline, kdy jsme se potřebovali dohodnout a ta urgence o tom, že je potřeba se dohodnout, to asi myslím, že byla sdílena napříč členskými státy. Ty jsi řekl velmi zajímavé slovo, které teď budu používat, a to je derusifikace. Já s tím souhlasím velmi. Co si budeme povídat, řekněme si otevřeně, že vlastně už od počátku i ten Green Deal a jeho prováděcí
stávající předpis Fit for 55 a Repower EU vlastně to ještě jako dotáhlo dál, ale že vlastně všechna ta opatření, která jsme zde zmínili v Česku, Green Deal měl spíš bych řekl více pejorativní nádech. Jsem rád, že když už došlo k ruskému útoku na Ukrajinu, že se to i v českých médiích začalo podávat tak, že ten Green Deal vlastně nebyl tak špatný nápad, protože ten už od začátku mířil na to, aby byla Evropa co nejvíce soběstačná a co nejméně závislá na dalších územích. Fit for 55 vlastně byl jakýsi, když tak mi oprav, jestli to neřeknu správně, ale prováděcí předpis nebo jakýsi konkrétní fárplán toho, jak těch cílů v rámci Green Dealu dosáhnout. A Repower EU jde vlastně úplně do detailu z pohledu ať už Akobatu nebo Solární asociace Svazu moderní energetiky. Já bych se tam podepsal prakticky pod všechno, zejména samozřejmě zkrácení povolovacích procesů a zjednodušení výstavby obnovitelných zdrojů, které jsou dneska poměrně velkou brzdou právě rozvoje obnovitelných zdrojů. Takže těch věcí je tam hodně. Tak jestli bys nám k tomuhle, prosím tě, ještě teda něco neřekl. Fit for 55 versus Repower EU, čeho je potřeba ještě dosáhnout, jak daleko jsme od finálního přijetí a tak dále. Tak možná bych začal úplně tím, když to řeknu, jak začala diskuze v rámci 2030. Mm-hmm. To je diskuze, kdy vlastně na Evropské radě na podzim 2014 jsme už dosáhli nějaké shody na tom, jak by měl vypadat nastavení cílů, jak pro snižování emisí, tak podíl obnovitelných zdrojů, tak snížení spotřeby energií v roce 2030. A když si řekneme, že ty legislativní návrhy, které toto měly uvést v život, byly zveřejněny Evropskou komisí v roce 2016, také na podzim, a potom byly schváleny ke konci roku 2018, tak vidíme, že ten legislativní proces, když to řeknu, v pozovka odkolevky do hrobu, je poměrně dlouhý. A do toho přišla nová komise v roce 2019 a přišla s novým plánem, s Green Dealem, který reviduje ty cíle 2030 směrem nahoru. Argument Evropské komise, máme tady novou ekonomickou realitu, obnovitelné zdroje, náklady na ně dále klesají, můžeme být ambicioznější, než jsme byli. Za prvé, když se Evropská rada, to znamená hlavy států, dohodly na cíle snižování 40%, než legislativní proces skončil v roce 2018, můžeme být nyní ambicioznější. V návaznosti na Green Deal právě přichází návrh směrnice o podpoře obnovitelných zdrojů a energetické účinnosti v červenci 2021. A nyní vlastně se dostáváme do té aktuální situace invaze na Ukrajinu a nějaká snaha o snižování závislosti ne na fosilních zdrojích obecně, ale konkrétně na fosilních zdrojích z Ruské federace. Evropská komise k tomu nepřipravila impact assessment, připravila k tomu studii, kterou nechci říct vydává za impact assessment, ale kde vyhodnocuje nějakým způsobem, čeho zase za to období, jak se situace změnila, můžeme dosáhnout v případě, že zvýšíme dále naší energetickou klimatickou ambici. Ale samozřejmě není to jediný dílek do skládačky. Bavili jsme se ohledně rámce 2030, že emise měly být sníženy o 40%, dneska se bavíme o 55%. Proporčně k tomu se musí zvýšit samozřejmě úspory energií, podíl obnovitelných zdrojů. Nicméně to, o čem se bavíme v případě Repower, tak to je vlastně nahrazení objemu zemního plynu, to znamená ten Green Deal, respektive cíle 2030 dostává jakoby nový rozměr. Zatímco dosavadní rámec 2030 nebyl zaměřený na konkrétního dodavatele nebo na konkrétní fosilní palivo. Teď se bavíme vlastně o konkrétních dodávkách, konkrétní suroviny z konkrétní zdrojové země, což samozřejmě něco, co také jako dopadá na členské státy disproporčně. Některé členské státy jsou závislé na ruském plynu více, některé členské státy nejsou závislé na ruském plynu vůbec a tomu musíme samozřejmě přizpůsobit i ty opatření, protože samozřejmě nemůžeme očekávat, že Česká republika prostě s vysokou závislostí na ruském plynu 100% nahradí obnovitelnými zdroji nebo biometanem. Přesně tak, prostě ta kapacita je rozložená. To znamená to, co navrhuje ta Evropská komise v Repoweru, a to je ta nelegislativní část vlastně toho návrhu, je nějaká sada opatření, které jdou od zvýšené ambice v případě obnovitelných zdrojů, zvýšená ambice, pokud jde o produkci biometanu, o produkci obnovitelného vodíku, ale také v energetické účinnosti, o tom, jakým způsobem by měly být, ještě řeknu, sladěná snaha o zvyšování podílu obnovitelných zdrojů a snižování spotřeby energie v budovách například. Ale k tomu samozřejmě máme i úspory obecně. A v průmyslu máme nahrazování například vstupních surovin v průmyslu, nejen obnovitelné třeba plyny, ale i diverzifikace. To je další významný element Repoweru. Například i to, že členské státy v nějakých regionálních skupinách můžou pracovat na tom, aby se zajistily alternativní dodávky. V tom případě se bavíme o těch takzvaných regionálních platformách pro nákup zemního plynu. První regionální platforma vznikla kolem Bulharska, druhá regionální platforma, na její spolupředsedání se podílí právě taky Česká republika, vznikla ve střední východní Evropě, kde je zahrnuto i Německo. A to jsou všechno nástroje, které vlastně spadají pod tu hlavičku Repower. Takže není to jenom obnovitelné zdroje, když ty samozřejmě budou hrát významnou úlohu, ale je to i o tom snižování spotřeby zemního plynu, ale energie obecně a potom samozřejmě i o diverzifikaci. A to jsou i priority českého předsednictví. Jasně, díky moc za to vysvětlení. V Repower EU se právě poměrně významně hovoří i o nízkoemisních plynech, o vodíku, o biometanu. Je tam napsáno, kolik bychom si toho mohli vyrábět sami, kolik bychom si jich mohli vyrábět sami. Těchto by se nízkoemisních plynů, kolik naopak budeme muset případně přivážet, jaký by měl být zhruba ten mix. Takže tím se vlastně dostáváme i na ten vodík.
nebo nízkoemisní plyn, který získal úplně jiný význam oproti ještě plánu v rámci Green Dealu, kde vlastně standardní zemní plyn byl považován za transitivní médium, komoditu. Takže teď se bavíme o tom vodíku a biometanu. Čím se dostáváme na naše poslední velmi důležité téma, je to vlastně jeden z klíčových dokumentů, který se zabýváte, který je i pro akubát a celý sektor velmi důležitý, a to je delegovaný akt k vodíku. Mohl bys nám vlastně vysvětlit to, co tam vlastně jde, jak to vzniká, čeho se snažíme docílit a co jsou tam třeba ty největší třecí plochy? Já bych tomu možná udělal ještě takový jako lehký úvod. Protože samozřejmě ten vodík, ten je v hledáčku třeba Evropské komise zhruba od roku 2019. Máme tady nějaké vyhodnocení Evropské komise z podzimu 2018, kde vyhodnocuje, co je potřeba vlastně jakoby dosáhnout, aby jsme v roce 2050 měli klimatickou neutralitu. V případě spotřeby zemního plynu, nebo respektive plynných paliv obecně na primární spotřebě, tak Evropská komise říká, že v zásadě budeme mít stejný podíl na tom primárním energetickém mixu těch plynných paliv, zhruba kolem těch 22%. Nicméně zatímco dnes je to prakticky 100% zemní plyn, tak v tom roce 2050 to minimálně z poloviny už ten zemní plyn nebude. A budeme se bavit o především těch obnovitelných plynech, to znamená o biometanu a potom samozřejmě právě o obnovitelném vodíku. V případě toho obnovitelného vodíku pak se můžeme bavit o vodíku, který je biologického původu, to znamená vznikne z metanu v zásadě standardním procesem, jako by v případě šedého vodíku vznikl ze zemního plynu, ale potom zde budeme mít i obnovitelný vodík nebiologického původu, což má anglickou zkratku RFNBO. Renewable fuel of non-biological origin. A tady se dostáváme, když to řeknu, k tomu propojení sektoru elektroenergetiky a sektoru plynných paliv, kdy vodík nebiologického původu vzniká z obnovitelné elektřiny elektrolýzou a výsledné palivo, právě to RFNBO, obnovitelný vodík, by měl být tím palivem, které minimálně z části nahradí právě aktuální spotřebu zemního plynu. V obecné rovině Evropská komise projektuje, že elektrifikace je primární cesta k dekarbonizaci. Nicméně samozřejmě současně říká, nebo uvědomuje si, že ne všude, ne všechno lze elektrifikovat. A tam, kde není možná elektrifikace, tak tam nastupují právě tato RFNBO například. Samozřejmě jiné alternativy, ale bavíme se o vodíku, takže v tomto případě ta substituce funguje nikoli zemní plyn elektřina, ale zemní plyn RFNBO. A to, co se aktuálně snažíme po tom, co Evropská komise zveřejnila svoji vodíkovou strategii v roce 2020, po tom, co zveřejnila právě revizi nařízení a směrnice o trhu se zemním plynem, kde už zavádí nějakou regulaci tohoto sektoru, tak samozřejmě obnovitelný vodík je zahrnut i vlastně v cílech pro směrnici směrnici o obnovitelných zdrojích. Takže to, na čem aktuálně pracujeme, je vytvoření nějakého celistvého regulatorního rámce, řekl bych, transparentního, ne úplně, nevol bych asi jednoduchého, ale transparentního a komplexního regulatorního rámce, který by umožnil další rozvoj právě sektoru obnovitelného vodíku. Protože aktuálně, když se podíváme, tak máme velice dobrou, řekl bych, regulaci plynárenství, záleženo mimo jiném na třetím liberalizačním balíčku, což je také práce českého předsednictví v roce 2009. Přesně tak. A teď jde o to přizpůsobit ten sektor zemního plynu, nebo ten sektor těch plynných paliv, té integraci těch obnovitelných a nízkoemisních plynů. To znamená, máme teď před sebou komplexní úkol, kdy nastavujeme na jedné straně cíle, to znamená nějakým způsobem otvíráme trh tomu, aby na něj měli důvod vstupovat obnovitelný vodík. Současně tady připravujeme regulaci, směrnici, nařízení, jak má fungovat vlastně přeprava a trh s obnovitelnými a nízkoemisními plyny. A současně tady máme i vlastně projekty, takzvané IPCEI projekty, které podporují ty projekty, které vlastně jakoby využívají v praxi. Společné projekty evropského záhonu. Přesně tak, které umožňují, aby se evropských peněz financovaly i ty projekty spotřeby a praktického využití toho vodíku. To znamená, nemůžu zapomenout samozřejmě ani na úpravu pravidel pro státní pomoc, tak aby byla schopná zahrnout právě i obnovitelný vodík a tyto projekty. Něco podobného proběhlo mezi lety 2016-2019 pro integraci obnovitelné elektřiny do trhu s elektřinou. Máme tam i regulaci skladování baterek. Tak dnes pracujeme na tom samém vlastně pro sektor plynných paliv. To znamená, proto, aby jsme nějakým způsobem umožnili přechod od fosilních paliv k těm nízkoemisním a k těm obnovitelným, což samozřejmě neznamená, že nahradíme hned a ze 100%, ale jde o to vytvořit trh, který, když to řeknu, bude umožňovat konkurenci a vzájemnou integraci těchto paliv. Pokud jde o delegovaný akt k adicionalitě, takzvaně, tak to je poměrně významný element celého tohoto regulatorního rámce, a to především v tom ohledu, že popisuje podmínky, za jakých vyrobený obnovitelný vodík je skutečně obnovitelný. Ten delegovaný akt samozřejmě, pokud se bavíme o adicionalitě, tak ta adicionalita nám v zásadě říká, že elektřina
ze které se vyrobí tento obnovitelný vodík, musí být dodatečně instalovaná do toho systému. Protože ta obava, která zde vzniká v případě výroby, a já se omlouvám, teď budu používat tu zkratku RFMBO, abych neříkal pořád obnovitelný a zelený vodík. Při výrobě RFMBOs, tak aby vlastně ta výroba RFMBOs nekanibalizovala obnovitelnou elektřinu, která je vlastně už dnes v systému. Že v tom případě máme na mysli také pravidlo takzvané energetická účinnost na prvním místě, energy efficiency first, která nám říká, že máme využívat vlastně tu energii obecně co nejefektivnějším způsobem. A zde se dostáváme na to, že přímá elektrifikace je v zásadě velice efektivní, naopak výroba vodíku je relativně neefektivní. To znamená, skutečně bychom měli ty RFMBOs používat v těch sektorech, které skutečně elektrifikovat nejdou, nebo kde elektrifikace je příliš nákladná. Potom samozřejmě ale při výrobě RFMBOs musíme instalovat dodatečné výkony obnovitelné elektřiny, aby jsme nebrali tu elektřinu ze sítě a potom to, co elektrifikujeme, aby jsme tam nezvyšovali ty emise. I když samozřejmě obecně v Evropské unii jsme udělali velký krok kupředu s pomocí nejen obnovitelných zdrojů, ale i podílu jaderné energetiky, jsme byli schopni srazit emisní faktor vyrobené elektřiny pod 200 gramů na kilowatt hodinu. To je méně než polovina toho, jaký má emisní faktor třeba jenom Česká republika. To znamená, opravdu ta dekarbonizace toho sektoru elektroenergetiky opravdu probíhá. Ale samozřejmě nesmíme to devalvovat tím, že budeme tu elektřinu používat na výrobu něčeho, kde se ztrácí, když to řeknu, polovina toho výkonu při výrobě toho RFMBOs. To znáte, ta adicionalita. Musíme postavit nové obnovitelné zdroje pro výrobu elektrické energie, aby jsme mohli vyrobit ten obnovitelný vodík, to RFMBO. Potom samozřejmě ten delegovaný akt má další dvě klíčová kritéria. Jedním je regionalita, tím druhým je temporalita. Takže ta regionalita znamená, že v zásadě vy byste měl vyrábět obnovitelnou elektřinu a z ní RFMBO ve stejné nabídkové zóně. Koncept nabídkové zóny, nařízení o trhu s elektřinou, nabídková zóna zpravidla nevždy se rovná vlastně hranice členského státu. Česká republika jedna nabídková zóna, Německo jedna nabídková zóna, což úplně ideální, ale tam to není teď předmětem naší diskuze. V zásadě to říká, nabídková zóna je definovaná nějakými úzkými místy, to znamená v okamžiku, kdy mám v jedné nabídkové zóně jak výrobu obnovitelné elektřiny a současně byť ne přímo propojený, ale napojen na stejný systém výrobu RFMBOs, tak v zásadě tam nevzniká žádné úzké místo a vlastně jakoby není tam žádný negativní vliv na tok elektřiny. V případě té temporality, tak tam Evropská komise počítá s tím, že během jedné hodiny, když vyrábíte RFMBO, tak během stejné hodiny musíte vyrábět i tu obnovitelnou elektřinu, ze které to vyrábíte. To znamená, zase časově by se vám měla krýt výroba obnovitelné elektřiny a současně výroba RFMBO. V aktuálním návrhu je, že toto časové okno by mělo odpovídat jedné hodině a samozřejmě tam nějaké přechodné období, kdy by mohlo být až jeden měsíc. A samozřejmě jak temporalita, tak regionalita jsou v zásadě omezující prvky. Ty cíle nebo primární cíle tohoto delegovaného aktu jsou, aby v co nejvyšší míře byl omezen ten tzv. Greenwashing. To znamená, aby jsme sice vyráběli obnovitelnou elektřinu, ale současně nebudeme vyrábět ve stejnou dobu RFMBO. Těžko budeme i vzhledem k fyzikální povaze přenesu elektřiny traceovat, kudy jdou, kterými dráty přesně ta elektřina a jestli je to teda obnovitelný zdroj nebo ne. Takže vlastně jakoby ta časovost, to načasování a ta temporalita vlastně jsou ty nejbezpečnější nástroje z pohledu Evropské komise. Jak zajistit, že vlastně z obnovitelné elektřiny, která je vyrobená dodatečně, je vyroben právě RFMBO. Samozřejmě tato podmínka sebou nese za prvé náklady, omezení z hlediska efektivity té výroby, ale samozřejmě i možných nezamýšlených důsledků. Protože samozřejmě, jestliže máte elektrolyzér, potom instalujete výkon elektřiny, který přesahuje tento elektrolyzér, abyste si byli jisti, že v co největších časových úsecích budete vyrábět tolik, abyste měli maximální utilizaci výkonu toho elektrolyzéru. Což samozřejmě povede k tomu, že v okamžiku, kdy skutečně ty podmínky budou pro obnovitelné zdroje optimální, tak vy budete vyrábět více obnovitelné elektřiny, než kolik je schopen vlastně použít ten váš elektrolyzér pro výrobu RFMBOs. A v tom případě samozřejmě vy budete dodávat tu nadbytečnou obnovitelnou elektřinu zase do sítě. A to v době, kdy vlastně jakoby všechny obnovitelné zdroje v daném regionu budou požívat stejných optimálních podmínek. Takže vlastně budete srážet ještě cenu té elektřiny vlastně jakoby v té síti, což je ale zase současně jako jedna z podmínek, které můžete jako provozovatel toho elektrolyzeru využít. K tomu, abyste mohli říct, že všechnu elektřinu, kterou spotřebujete pro výrobu RFMBOs, je obnovitelná. Takže jsou tam některé takové jako věci, které jsou samozřejmě ještě dále předmětem nějaké diskuze. Skončilo samozřejmě případ tohoto delegovaného aktu nějaké období. Současně ještě nebyla schválena úplně finální verze. Vidíme, jak tohle ta diskuze dopadne. Tady je potřeba ještě říct, že tohle to není návrh, který by projednávalo přímo předsednictví. Tohle ten delegovaný akt, to znamená samostatnou proceduru, není to spolurozhodování. Nicméně ten delegovaný akt samozřejmě je zcela zásadní z hlediska vytváření toho uceleného komplexního transparentního, ať mu řekneme jakkoliv, rámce pro to, jakým způsobem vyrábět, přepravovat, obchodovat
a spotřebovávat RFNBO, nebo obnovitelný nízkoemisní vodík, a jakým způsobem potom tuto spotřebu budeme započítávat třeba do cílů, které jsou nastaveny v případě směrnice o podpoře obnovitelných zdrojů, která samozřejmě ještě čeká na to projednání a dosažení finálního kompromisu s ostatními institucemi. Nicméně již dnes v té struktuře je ten sektorový cíl pro RFNBO jak v sektoru průmyslu, což samozřejmě sebou nese další otázky, do jaké míry tím RFNBO mohou nahrazovat šedý vodík, třeba který se vyrábí v průmyslu, ještě více, jaké míry mohou nahrazovat třeba ten takzvaný bílý technologický vodík, který je součástí vlastně těch chemických procesů, a je otázka, do jaké míry do něj můžeme vstupovat zvenku a nahrazovat vlastně tento vodík obnovitelným vodíkem, ale potom samozřejmě tam máme sektorový podcíl i pro oblast dopravy, kde je zase otázka, jak je tento cíl v souladu s tím, jaké mají jednotlivé členské státy potenciál pro výrobu tohoto RFNBO a potom samozřejmě i pro import. Protože to, co říká ta Evropská komise v zásadě od začátku, je, že Evropská unie si nebude schopna do budoucna vyrobit dostatečný objem RFNBO pro to, aby uspokojila celkovou poptávku, a Evropská komise tedy ve svých propočtech, kalkulacích, strategiích spoléhá na dovozy. Což sebou nese opět celou řadu nějaké házek geopolitické a regionální riziko. Nejenom geopolitických výzev, ale samozřejmě technických a technologických výzev. A k tomu právě zase se vracíme v diskuzi o nařízení a směrnici o trhu se zemním plynem, kde všechny tyto aspekty by nějakým způsobem měly být zohledněny a nastaveny tak, aby to konečné splnění toho cíle, té dekarbonizace, bylo realisticky splnitelné. Tady možná bych se ještě zastavil, možná trochu vrátil k těm prioritám, o kterých jsme se bavili v případě předsednictví, a to sice po těch legislativních prioritách zde máme ještě ty priority tematické, ty nejdetailnější, ty nejtechničtější. A zde samozřejmě jednou z těch velkých priorit českého předsednictví je právě i dekarbonizace, energetická tranzice, především v průmyslu, a otázka nákladů a dostupných cen energií pro koncové zákazníky. A v této tematické prioritě právě obnovitelný vodík, nízkoemisní vodík a to, jakým způsobem ho zavádět třeba v průmyslu, má velice významnou roli. Samozřejmě zavádění vodíku nejen v energetice, ale v průmyslu mají v plánu a již to řeší spousta členů i Akubatu, takže je to téma, které samozřejmě velmi rezonuje a stírají se rozdíly mezi tím, kdo byl do té doby investor do obnovitelných zdrojů, kdo byl průmyslový podnik, kdo byl dodavatel technologií, a dneska vlastně napříč těmi sektory vodík rezonuje, včetně těch témat i potenciálně negativních, jako je adicionalita, temporalita, regionalita. Ostatně jsme to i spolu řešili. Myslím, že jsme to probrali. Petře, všechno moc děkuju za přijetí pozvání do našeho podcastu. Bylo mi potěšením, že jsi si během vzácných hodin v České republice, během nabitého českého předsednictví na nás našel čas. Doufám, že jsi to i ty trochu užil. Já děkuji za pozvání, užil jsem si to skvěle. Díky, budu se těšit, že naše diskuze bude probíhat i tvoje s dalšími sektory. Hostem dnešního Akukástu, což je podcast naší asociace pro akumulaci energie Akubat, byl Petr Binhák, Energy Attaché při stálém zastoupení České republiky v Evropské unii a touto dobou také předseda pracovní skupiny Rady pro energetiku. Takže ještě jednou díky, Petře, a budu se těšit někdy v budoucnu zase na tvoje přijetí pozvání. Budu se těšit na příště.